Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a toto video bude na téma anatomie. Doufám, že vám v tomhle videu předám nějaké rady a tipy na to, jak se učit anatomii. A povím vám taky trošku něco o anatomii na naší fakultě, jak je vyučovaná, jaký se píšou testy a tak dále. A pak vám taky povím něco o samotné zkoušce. Tak samozřejmě u nás je anatomie vyučována v prvním ročníku, v zimním i v letním semestru. A v letním semestru je ukončena zkouškou. Co se týče u nás zápočtových podmínek a toho, jak to všechno probíhá, tak v zimním semestru máme vždycky dvě praktická cvičení, kdy se na každém z nich píše malý test, takzvaný mikrotest. V těchto malých testů musíte mít průměr do 3,0, abyste úspěšně mohli jít k zápočtu. Pak se taky píšou dva zápočtové testy, takzvaný praporkáč a gitko. Tak praporkáč to je takový pověstný test a spočívá v tom, že na pitevně je zabodnut praporek v nějaké určité struktuře v pohybového systému a my musíme tu strukturu co nejpřesněji latinsky pojmenovat. Jinak struktura toho praporkového testu je taková, že je tam celkem 25 pojmů, kde vlastně jsou tam čtyři stoly pitevní. Na prvním stole je celé tělo, kde je pět struktur, pak tam jsou dva stoly, kde je celkem 10 struktur na dalších preparátech. A potom v tom posledním stole je pět kostí, přičemž tam je jedna variace po každé. A po každé tam je také lebka, kdy se ptají jednak na lebeční otvor a jednak na to, co lebečním otvorem prochází. A na posledním stanovišti jsou rentgeny. K těm lebečním otvorům moc vřele doporučuji tohle schéma. Je od nás z fakulty na Moodle a tady máte vždycky napsáno otvor a co jim prochází. Takže to byl praporkáč a pak se píše v zimním semestru test GIT. GIT není jenom z GIT, ale je tam ještě dýchací soustava a cévní soustava, tuším. Test je klasicky papírový a objevují se tam kromě klasických otázek i kazuistiky a taky se tam objevují hodně schémata. Na oba tyhle ty testy moc doporučuji, abyste poslouchali asistenty, protože oni fakt zdůrazňují to, co se v těch testech hodně objevuje. V letním semestru je to bráno tak, že máme opět dvě praktika a jedno z nich je pitevní praktikum. To pitevní praktikum probíhá teda tak, že se pitvá. Každý student má přiřazený určité regio, které pitvá, a pak ještě malé regio, a potom se píše test CNS. Jinak na CNS moc doporučuji naše skripta neuroanatomie. Jinak co se týče takhle těch začátků, tak je to fakt těžký, je to šok. Prostě máte první týden, měsíc ve škole a těch informací, hlavně z anatomie, co se na vás hrne, je strašný kvantum. Ze začátku mě osobně dělalo trošku problém latina. To slovíčka typu fissura, sulcus, processus. Trošku se mi to pletlo a potom, jak už se člověk učil další a další kost, tak zjistil, že ty útvary jsou hodně podobné a už mu to šlo potom líp. Jinak, co se týče nějakých breakdownů, tak první facka samozřejmě přišla během těch prvních týdnů na fakultě. Permanentně mě bolela hlava a permanentně jsem měla otevřenýho čiháka a snažila jsem se zapamatovat si všechny ty názvy, kosti, útvary a potom svaly a všechno možné. První takový breakdown jsem měla při lebce, což asi pochopíte, nebo jste pochopili, pokud jste měli lebku. Jinak v souvislosti s lebkou doporučuji, pokud máte trošku finance navíc, nebo vás podpoří rodiče, tak abyste si pořídili model lebky anatomický. A já jsem ho bohužel neměla, ale zpětně můžu říct, že by se mi fakt hodil. A takže to bylo zimní semestr a jak jsem říkala, tak jsem tam měla první neúspěch. A můj první neúspěch spočíval v tom, že jsem neudělala na poprvé praporkový test a byla jsem z toho trošku zhroucená. Ono, když se vám nepůjde praporkáš, tak za týden už vypisou opravné termíny,
ale já jsem nebyla připravená to mít už ten další týden, takže jsem si to nechala ten druhý pokus až na červen, kdy jsem ho teda úspěšně zvládla. Jinak jsem nezmínila, že ještě na všechny ty zápočtové testy v Hradci máme 3 pokusy, takže to byla anatomie u nás v Hradci. A teď bych trošku zmínila, z čeho jsem se učila. Základ je určitě čihák na kosti a na svaly, na pohybovou soustavu čihák 1. Pak jsem se pohybovou soustavu taky učila ze skript pro zimní pitevnu, tuším od 3. lékařské fakulty. To jsem měla v PDF podobě. A tam mají moc hezky znázorněné začátky úpony svalů a všechno další ohledně toho. Takže to taky doporučuji. Pak ještě pohybovou soustavu právě na ten praporkáč jsem se učila z Jokočiho. Potom, co se týče dalších témat, tak orgánové soustavy jsem se učila z čiháka 2. A cévní jsem se učila z čiháka 3. Pak CNS, to jsem se neučila z čiháka. A možná jenom pár těch periferních nervů, ale učila jsem se to právě z těch našich skript neuroanatomie. Ty skripta neuroanatomie jsou fakt dobře vysvětlený, dobře podaný a musím říct, že jsem si je prošla fakt hodněkrát, protože ta neuroanatomie a CNS je prostě těžký, složitý a fakt můžu říct, že jsem ty skripta přečetla možná tak 10krát celkově a musím říct, že mě fakt vyhovovaly, byly tam i různé obrázky, schémata a to byly asi moje všechny studijní zdroje. Ještě kromě teda prezentací a občasného vyhledávání na Wikiscriptě. Teď už přípravě na zkoušku. Já jsem se začala připravovat na zkoušku cca měsíc a půl předem. Jsem měla zkoušku až v srpnu a já jsem první šla na histologii a s anatomie jsem právě kvůli tomu praporkáči měla ten zápočet později, takže ani nepřipadalo úplně v úvahu, že bych šla na tu zkoušku nějak brzo. Čím jsem začala? Tak začala jsem tím, co mi dělalo největší problém a určitě bych to doporučila začít tím, co vám dělá největší problém, na co potřebujete nejvíc času. Já jsem začala s pohybovým systémem. Ne, že by mi úplně nešel ten pohybový systém, ale spíš jsem měla takovou znalost, jakože poznám ty svaly na ty pitevně, že vím jejich funkci, inervaci a podobně. Ale moc jsem nevěděla ty začátky a úpony svalů, to mi dělalo docela dost problémy. Takže s tímhle jsem začala a taky s kostma. Ostemporále mi dala docela zabrat. Po tom pohybovém systému jsem pokračovala s neuroanatomí. Znova jsem si projela ty skripta několikrát, takže jsem opakovala CNS. No a po CNS a neuroanatomii jsem si dala topografickou anatomii. U nás ta topografie je spíš formou samostudia na Moodlu a jinak jsem taky používala Placerův atlas topografické anatomie, ten jsem zapomněla zmínit. Jinak topografie fakt doporučuji nepodcenit, sice si můžete říct, že už ji jakože umíte, když vlastně umíte všechny soustavy, ale oni tam jsou i tak nějaký určitý nový pojmy, třeba ohraničení těch regií a podobně. A vůbec musíte tam mít fakt jako dobrou představu o tom, co je víc povrchově, co jde mediálně, laterálně a tak dále. A upřímně topografie mi dala dost zabrat, ale ty kurzy na Moodlu mi fakt dost pomohly, takže paradoxně jsem pak tu topografii uměla fakt dobře. Tam jsem opakovala orgánové soustavy, třeba GIT jsem měla zopakovaný docela rychle, hodně jsem z toho pamatovala. Učila jsem se z čiháka teda hlavně a pak z našich prezentací. Jinak počet otázek, který jsme se museli naučit, nebo který máme u nás v Hradci, tak je 204. Což je docela dost. Úplně vám nedoporučuji se dívat na ty otázky jako až moc dopředu, protože byste se mohli vyděsit. Jinak jsem se fakt intenzivně učila, hlavně ten měsíc před. Samozřejmě neseděla jsem úplně třeba 12 hodin denně, celý měsíc u učení, to ne. Snažila jsem se trošku odreagovat, chodit ven, když bylo hezky, protože člověku to bylo líto samozřejmě venku krásně.
A vy musíte se učit. Úplně nevím, kolik hodin denně jsem se učila ten měsíc před zkouškou, ale prostě jsem si vždycky dala nějaký cíl, co chci zopakovat. Věděla jsem, co mi dělá problémy a na ty otázky, co mi dělá problémy, jsem se zejména zaměřovala. Jinak na opakování mi zbyl cca týden před zkouškou. Zase jsem začala od těch, co mi šly nejmíň, od těch problémovějších, až po ty, co mě šly dobře, tak ty jsem jenom tak jako pročetla. Jinak, co se týče ještě učení před zkouškou, tak jsem si to teda četla a pak jsem si to aktivně říkala, jako kdybych byla u zkoušky, dejme tomu. Ty problematičtější témata a to, co jsem si nemohla moc zapamatovat, jsem si psala právě do tohle sešitu. Ten sešit je celý popsaný anatomí a vlastně psala jsem si tady třeba takhle do různých rámečků, to, co jsem si nemohla zapamatovat. Mě třeba tady neuroanatomie, nebo jsem si tady hodně psala pak tu topografii. Tady topografii, třeba témata jako fosa pterygopalatina, fosa infratemporalis. To jsou docela složitý témata. Takže jsem si tady vždycky vypsala ty ohraničení, snažila jsem se někde najít nějaký schéma, překresla jsem si ho, snažila jsem se si ho zapamatovat. Jinak jsem ještě chtěla zmínit, že vlastně to, co jsem se učila na zkoušku, tak mě hlavou prošlo vlastně už několikrát. Úplně poprvé mi to hlavou prošlo na přednášce, pokud jsem teda na přednášce dávala pozor. Pak podruhé při učení na průběžný test malý, pak při učení na velký zápočtový test, potom při učení na zkoušku, při tom prvním, a potom při opakování v tom závěrečném týdnu před zkouškou. Plus některé témata jsem si opakovala ještě den před zkouškou. Takže minimálně tak čtyřikrát až pětkrát mi ta daná tématika prošla hlavou a snažila jsem se ji naučit, což je docela dost. A chtěla jsem v souvislosti s těma zmínit, že opravdu potřeba v anatomii se učit průběžně. Den před zkouškou byl asi nejnáročnější, protože jsem se snažila toho do té hlavy nahustit co nejvíc. Bylo mi trošku nevolno upřímně z té zkoušky blížící se. Pocítila jsem dost velký stres, hlavně ten den před zkouškou. Den před zkouškou jsem se teda tady od rána do odpoledne učila, pak jsem jela do Hradce, kde jsem měla domluvený ubytování na koleji na jednu noc a celou cestu jsem se učila opět. Tam jsem si vybala a hned jsem se začala učit. Mimochodem, z večera před zkouškou mám archivní video, dávám ho sem a můžete vidět, že jsem byla docela ve stresu. Tak já vás zdravím už z Hradce. Jsem tady už ubytovaná a dneska jsem byla dost nervní. Učila jsem se teda, co nejvíc to šlo, ještě mi něco chybí na zopakování a plánuju ráno vstát dřív, jelikož tu zkoušku mám až od 10, takže třeba v 6 hodin stanu a budu se učit. Jako dost dobrá představa, tak uvidíme, jestli se tak stane. Očekávám, že tak 2-3 hodinky se teď ještě budu učit. Že Že to jsem si dozopakuju. takhle chtěla zaznamenat trošku svý pocity před zkouškou. No a tu zkoušku jsem měla 24. srpna, měla jsem ji v 10 hodin a dala jsem si ji na 10. právě proto, abych se mohla prospat. Ale upřímně jsem za celou noc naspala tak asi 2 hodiny. Já jsem totálně nemohla spát, furt mě v hlavě běžely různý anatomický názvy. Prostě jsem neměla vůbec klidnou mysl a musela jsem si pustit do sluchátek Simpsonovi a u nich jsem možná na chvilinku usnula. Takže už jsem byla od 6 ráno na nohou a ještě jsem se snažila něco naučit. Dala jsem si takový problémovější otázky. Pak jsem teda dorazila na ústav a tam jsme se vylosovali triplet otázek. Jsem se vytáhla cenní zásobení srdce, zrní a vnitřní svaly oka
a fosa poplitá. Jsem si vytáhla ten tripod otázek. No a úplně zpočátku jsem nebyla nadšená. V počátku jsem byla teda trošku nejistá. A pak jsem se teda rozepsala. Jinak jsme měli na přípravu hodně času. Minimálně takových 20 minut, půl hodiny měl každý. Jinak tady mám archivní přímo listy ze zkoušky mých poznámek, co jsem si tam psala. Takže tady můžete vidět, jak jsem se rozepsala v těch otázkách. Psala jsem hlavně body. Co se týče toho samotného zkoušení, tak mohlo trvat tak 20 až 30 minut. Já jsem vesměs povídala sama, zkoušel mě pan doktor Kres. Jsem začala tou fosou popletou, kde jsem měla nejvíc informací a obecně jako pokud můžete začít jakoukoliv otázkou, tak si vyberte tu, u který toho máte nejvíc, u který jste si nejvíc jistý. Teda jsem se nechala jako poslední to srdce a tam jsem teda pověděla o těch cévách koronárních a tak dále. A pak už jsem nevěděla, co k tomu říct, tak jsem se zmínila, že můžu teda říct ještě o infarktu myokardu a o té angině pectoris. No a pan doktor řekl, že to už není třeba a že mi dává výbornou. Já jsem úplně vykulila oči a jako nevěřila jsem, že mi dává výbornou. Musím fakt říct, že jak jsem se strašně té zkoušky bála, tak nakonec byla moc příjemná. A já jsem pořád koukala do toho indexu a nevěřila jsem, že tam je opravdu napsáno výborně. Fakt jsem tomu ještě pár dnů potom nemohla uvěřit. A mám tady takové video, kde vlastně odcházím z ústavu anatomie a úplně tam takhle mávám s tím indexem, že to mám. Můžete vidět, že jsem fakt měla radost. A fakt zpětně na tu zkoušku z anatomie vzpomínám fakt ráda. Doufám, že jsem vám v tohle videu předala nějakých pár informací užitečných nebo aspoň trošku morální podpory. Tak jo, já vám děkuju a držím vám z anatomí palce, pokud ji máte ještě před sebou. A zatím ahoj!